Zdravím všechny, vidíte u nového videa, mimochodem, a jak se dneska máte? Povídejte, nešetře vůbec žádné informace. Velice zajímavé, ok, to stačí, dobrá. Ne, ale teď zpátky k věci, po dlouhé době jsem se s vámi tady chtěl jen tak pokecat, víte co, už jsem dlouho tady nedělal žádný takovýhle vlog, kdy s vámi pouze budu řešit nějaký věci, co jsem chtěl říct. To mi připomíná, že včera byl apríl, teda pro vás asi předevčírem, protože tohle natáčím zase den předtím, protože nejsem schopen si jako normální youtuber, jo, normální člověk si většinou přetáčí videa, obzvlášť když vydává tolik videí jako já, aby potom, kdyby náhodou se něco stalo, tak měl něco v rezervě, aby nemusel panikařit, ale jelikož já poslední dobou jsem opravdu velice pracovitý, tak všechno rozhodně nedělám na poslední chvilku. Ale pravda, že jsme toho teďka měli celkem dost. Já vím, o můj bože, zase těžký život. Já vím, že tohle je strašně dlouhá doba pro vás, ale my jsme ještě ten barák museli dostat do původního stavu. A ono se to lehce říká, ale já nebudu asi zmiňovat úplně všechno, co se na tom baráku povedlo. Neříkám zničit, to je hnusný slovíčko. Řekněme, opotřebovat. Běžně opotřebovat. Jako třeba ten jeden stream, kdy jsme plácli šlehačku na zeď. Jo, to bylo rozhodně běžný opotřebování. Ani nevíte, jak to bylo těžký pro nás to vysvětlovat tý majitelce, že co dělá taková skvrna na zdi, protože to nemůže udělat voda. Ty vole! To ne! Tam očividně muselo spíchnout něco jiného než voda. Byla to fakt divná situace. Nebo třeba ta další věc, kdy jsme míchali jeden drink, který se potom zapaluje pro efekt. A to jsme dokonce mám pocit dělali na streamu. Tak jo, teďka jsme to zasli, aby tady byla trochu větší tma, aby to šlo vidět. Aby jsme mohli použít Ignite, jo. A my jsme samozřejmě chtěli zamachrovat, jo, před kámošema, když třeba k nám někdo přišel, chtěli jsme ukázat, že fakt jsme dobří barmani, tak jsme to začali míchat i na normálním jídelním stole a chtěli jsme to tam i zapálit. A jelikož jsme byli tak šikovní a zkušení barmani, tak se nám rozhodně nestalo třeba to, že jsme ten stůl zapálili a potom se zničil kompletně celý lak na tom stole. Ne, to se nestalo, ale blbě se to vysvětlovalo tý majitelce, ani nevíte, co jsme jim měli sakra říct, když nám se pojde, že tam vypálený kolečka, tak ona se nás podívá a řekla, co je tady tohle, a my jsme jen tak v pohodě, no prostě menší party, víte jak, že jo. Mimochodem ani nevíte, ani netušíte, kolik blbostí se mi povedlo najít, když jsme se vraceli zpátky do toho baráku, ještě jako jsme se jenom tak částečně přestěhovali. Jak jsem točil ten vlog, tak to bylo takový částečný přestěhování. Plně jsme se přestěhovali až někdy teď. Protože až někdy teď, jak jsme jako oficiálně odezdali ty klíčky, tak jsme teprve narvali všechen ten bordel do tohohle baráku. A zjistil jsem, že mám tolik věcí, kterých nepotřebuju. Já se snažím zůstat jako minimalistický člověk, jo, překvapivě. Podívejte na tohle třeba. Tohle je můj krásný gauč, který mám ještě ze starého bydlení a je to nejlepší gauč, který jsem v životě měl. Je skla... Chcete to vidět? Normálně se dá rozložit. Počkejte. Auč. Ok, jste připraveni? Dívejte se teďka. Oh, wow, vidíte to? Oh, můj bože. Tohle je naprosto geniální gauč. A nikdy se ho nechci zdávat. Všichni, tedy až když kdokoliv sem přijde, jakýkoliv youtuber, jakýkoliv jiný můj třeba kámoš ze střední, když jste šli na prohlídku, tak všichni řekli, proč si nekoupíš normální postel, když máš YouTube money, ne? Hoho. Já tenhle gauč miluji, to je můj krásný gauč, to byla moje vzpomínka na starý bydlení a nikdy se jí nepustím a spíš se na ním krásně, vůbec to nerozpoznám z normální postele. Ne, ale poslední dobou jsem zjistil, že jsem celkem dost línej člověk, já ani nevím proč, ale vidíte, jak je ten gauč složený, tak ten gauč je takhle složený furt, já prostě když se dolehnu a jdu spát, tak to takhle nechám, já ho nerozkládám, to, že jsem vám ukazoval, že je rozkládací, tak to bylo jen tak, abych mohl nad vámi zamachrovat. Já reálně prostě na tom spím tak, jak to je. Tak říkám, já si nestěžuju, je to super, je to vyhovuje, já nechal, proč zatím se tak strašně stěžují na tyhle věci. Ok, každopádně pryč od gauče, já nechám, proč vůbec za ním mluvím, já nechám, proč vůbec odbočuju na takovýhle blbosti. Koupil jsem si ještě kusit kopinu, já vím, že už jsem to několikrát zmiňoval, ale tady je a ještě stále není nalepená. Nejsem línej, neříkejte to, já prostě jenom jsem měl jiný věci na práci, jo. Ještě přemýšlím, kam jim vůbec nalepím, protože tady je strašně moc místa a mám málo akustický pěny, takže nějak to tady nějak rozložím, aby to vypadalo. Já chci nějaký pěkný pozadí za sebou mimochodem. Já vím, že stále pokaže, když někde točím, tak mám za sebou tenhle couch. A potom nic, tím to končí. No, co ještě novýho, co bych vám mohl říct? Jo, budu si pořizovat nový auto. Nevím, jestli nebudu na to asi určitě nic točit, ale možná dám na Instagram nějakou fotku. Což další, co mě připomíná? Instagram. Já vím, že stále s váma nekomunikuji. Překvapivě, já vím, že
že mě nebudete věřit, ale mě to mrzí. Mě to celkem mrzí. Já jsem byl na tom založený, jak jsem streamoval, tak mě to strašně bavilo komunikovat s diváky a poslední dobou, jak nestreamuju, tak mě to chybí vyloženě ta komunikace. A napadlo mě, že bych aspoň zkusil, já vím, že to není moc, ale alespoň něco, že bych třeba začal být aktivnější na Instagramu, zkoušel Instagram stories. Já nechápu, proč taková blbost mě napadla. Ale celkem mě to začalo bavit, třeba ty Instagram stories, takže jestli chcete vidět strašně důležité věci, které dělám každý den, tak určitě nechám v popisku link na můj Instagram. Jinak co se týče auta, nebojte, jsem zkušený řidič, mě potkáte na silnici, já můžete být v naprostém bezpečí a v klidu, nemusíte přede mnou zdrát. Sice nevím, proč Hausa vedry mi říkají, že byste měli zdrát. Ne, já jsem v pohodě, OK, řidičák už mám dlouho, jsem dobrý řidič, nebojte. Jinak co dalšího se takhle dělo poslední dobou, já už ani nevím, teďka toho bylo hodně. Jo, natočil jsem aprílový speciál, že jsem zahrál Minecraft a strašně moc lidí to nepochopilo. Proč? Když to bylo úplně jasný, že je to apríl. Já jsem dokonce to musel i dát do popisku. Podívejte, pro všechny, co to nechápou, tak je to, tak dneska je apríl. O, můj bože, to jsem vůbec nevěděl, Baxi. Rozhodně, když řeknu, že do konce života budu natáčet 2 Minecraftové videa za den, tak rozhodně to bylo seriózní. Já si pamatuju, jak tenhle nápad jsem měl strašně dlouho v hlavě, ještě minulý rok, když jsem ještě ani neměl pomalu YouTube rozjetý, to jsem měl nějakých 10 000 odběratelů, tak jsem si řekl, ještě jsem to probíral s Jurou, s mým editorem. Hele, já chci natočit Minecraftový speciál, já si chci prostě zahrát Minecraft. To už byl minulý rok, co jsem tady tohle přemýšlel, a my jsme si řekli, ne. To nemá smysl, to je špatný, lidi tě za to zabijou. Já jsem řekl, OK, tak ne. A tenhle rok jsem jeden večer, respektive včera, pro vás předevčírem, když se na to teďka díváte, tak jsem řekl s Hausem a s Vedrym, hele, já mám fakt chuť se zatočit Minecraftový speciál, tak Haus a Vedry řekli, jo, to je geniální nápad, to lidi budou milovat, rozhodně to nebudou flamit, rozhodně tady nenapíšou nic hrůznýho. Ty zrádče! Baxi, sorry jako, ale bylo by lepší, kdyby už si točil porno, ale Minecraft? Jako really? O můj bože, aspoň někde se Bax dostane, kdy já, ha, o můj bože, to je tak vtipný. Ne, ale jsem rád, že jsem se konečně k tomuhle troll nápadu dostal po celým roku, že jsem konečně do toho nabral koule něco takového udělat, já vím, já jsem strašný rebel, že natočil jsem Minecraft. Ne, ale jsem rád, že realizuju věci, které jsem měl strašně dlouho v plánu a nikdy jsem se k ním nedokopal, nebo třeba ten My Daily Routine, jak jsem teďka natáčel, to taky, to jsou věci, které jsem už fakt plánoval tak strašně dlouho zpátky, to je tak 7 měsíců, já ani nechci na to vzpomínat, ale jsem rád, že jsem je vydal, jsem rád, že i vám se líbily, jsem rád, že jsou i tady mimochodem lidi, co pochopili ten Minecraft. Ne, ale chtěl bych vám poděkovat, že se na tyhle věci díváte, protože mě to baví, mě to strašně moc baví, že tyhle věci natáčet a jsem rád, že i od vás je nějaká pozitivní odezva. OK, každopádně tohle ode mě bude oficiálně vše, takže díky moc, že jste se dívali, jestli budete chtít třeba v budoucnu vidět nějaký další random vlogy, tak určitě můžete hodit palec hore, já velice rád s váma takhle komunikuji. Ne, ale díky, že jste strpěli až do úplného konce, ode mě to oficiálně vše, takže zatím čus!